Ahoj, dobrý den, jmenuji se Kamila a dnes tady mám další ASMR video. Chcete-li vidět, co je to ASMR, podívejte se na první díl této série a dneska si ukážeme předvíjení, trošku šustění, to k tomu taky patří, klubíček od Decidy, teda přadínek do klubíček. Přadínka jsou set jedna a mám ho na kal s pleteníčkem, který byl vyhlášen a od Decidy jsem si pořídila toto a bude z toho asi čepice. Tak dneska si to tady spolu převineme. Tak, já jsem si už vyndala přadinka a teď si tady nachystám držák přadené. To je on. Jak vidíte, přidělává se na desku stolu pomocí tady toho závitu, je to od Like. A do toho si nainstaluju to přadeno. A na druhé straně bude navíječ klubíček, ten je taky od firmy Like, ten si přidělám sem. Připevním ho zase pomocí tady té svorky ke stolu, aby se mě potom nehýbal. Tak, nástroj mám připravený, ještě si podám nůžtičky, abych mohla odstřihnout nítě, kterýma je přadínko svázaný. Jako první si vyberu tady set těch malých přadínek. Vidíte od Decidy, krásná žlutá, růžová a taková tyrkysová. Přadínko je většinou smotaný tak, že se jeden konec protáhne takhle do druhého. A já přadínko uvolním. Většinou si ho dám takhle na ruce, ještě ho takhle trošku protřípnu. A tady vidíte, jsou nitě, kterými je to svázaný. A teď je čas umístit přadínko na ten držák. Je to poměrně jednoduché, takže se to takhle umístí. A teď je čas odstřihnout tady ty nitky, které to spolu spojují. Takže já ustřihnu nitky a vyndám je. A tady už jsou ty konečky. Tady jsou, je ta nitka, která to drží a konečky, takže tady je to takový víc těch vláken, těch nití. Podle toho se to taky pozná. Vyndám zase tu nitku. Vezmu si tady jeden konec. Se dívám, že je ještě. Tak to taky odstřihneme. A teď už by to mohlo být uvolněné, ano. A teďka já si tady ten konec volný, co mám, dám tady toho převíječe a tady to zamotám do toho držáku. Ten je tady upevněný a můžu začít navíjet přadínko. Ty první otáčky já dělám většinou takhle s přidržením. A pak už to pojede. Pískání je součástí videa, takže si to pěkně užijte. Tak a už se blížíme k posledním otáčkám. A máme to navinuté. Pěkný klubíčko prvního přadínka. Dál vezmu žlutou, taky zase rozmotám.
A poslední. A nakonec to největší. Taky rádi čucháte, jak ta příze voní. To je úplně nádherný, jak to miluju. Tak. Tady to zamotání se občas stane, ale většinou se to po pár otáčkách vyřeší. Teda doufám. Jo, už to bude asi dobré. Jaj. Tak tady
Taky se mi to teda nějak zamotalo. Tak ještě. Myslím, že to bude asi nějaký problém tady s tím. Tak uvidíme. Ještě pořád ne. Tak já teda nevím, jestli nemám vzít jiný konec. Já vám při přetáčení tohoto přadene stlumím zvuk, abyste případně mohli u tohoto ASMR videa usnout, aby vám se tam nerušilo to pískání. Takže teď pomalu stlumím ten zvuk, loučím se s váma a uvidíme se příště.